určitě ten výkon nebyl dobrý. A je fakt, že ty výkony prostě nebyly vyrovnaný v té sezóně. My jsme prostě někdy zahráli dobře a měli jsme z toho jako radost a dobrý pocit. A pak přijde druhý zápas a my to nezvládneme. No. Tak tohle byl zase ten zápas, kdy jsme to nezvládli. Nedokázali jsme podržet balón. Chtěli jsme hrát na breaky, ale vlastně k tomu ani moc nedokázalo, protože těsně po tom, co jsme ten míč vybojovali, jsme vlastně do dvou přihrávek ho zase odevzali a myslím si, že to byl kámen úrazu. Věřte mi, že hrozně jsem si odech, že samozřejmě jsem si přál, ať my to zvládneme, ať my vyhrajeme. Bohužel to se nám nepovedlo, ale samozřejmě jsem rád, že Slávě zůstala v první lize. Určitě to jako není jednoduchý zápas hrát v takovéhle situaci, myslím pro nikoho. A Baník hrál s chutí a bylo tady spoustu lidí a bylo na nich vidět, že si to chtějí užít. Přišlo mi, že hráli dobře, ale my jsme tomu pomohli, protože my jsme opravdu jako lehce odezdávali balony a vlastně jsme se moc nedostali do hry, takže to s náma neměli moc těžký. Já jsem se dozvěděl po zápase, když jsem šel vlastně k naší lavičce a tam někdo mi říkal, že Bohemka remizovala 0-0 a Liberci neviděli, jestli to utkání se ještě hraje nebo ne. V půli jsme se o to vůbec nezajímali a ani během zápasu, ale je fakt, že první, co mi napadlo, když rozhodčí písmo do píšťalky, jak jsem se šel zeptat na lavičku, jak to dopadlo. No. Takže, ale během zápasu jsme se soustředili jenom na sebe. A nebyl ještě konec zápasu, když jsme dostali gol, to musíte hrát do poslední chvíle, než je zápas ukončený. Samozřejmě, že jsme věděli, že k tomu, kdyby ostatní hráli dobře, máme zase ještě o něco dál, no a to jako nepřidá, no, samozřejmě, psychice.